A je tam, běhají tam čísílka, sekundy? Ano, běhají čísílka. Ne, jako by teď tohle stojí ten kousíček, jsem ráda, že vidíme sluníčko. A takhle je rozsah, protože si budou hory tady nebo tady. Jedeš, máme taky modrou? Dobrá, nevím, jestli mám riskovat černou. Vídeš kousek, pak se napojíš na tu modrou, že jo? To tačka pojede tam tudy a pak se k ní jakoby na... Zážitek, ano. Nabrušuj špičky. Co ty? Musíš špatně zacvat. Tamhle se napojíš na modrou. Jo? Jo? No tak, to je klesání, že by asi i moje kraska měla problém. Jeďte první holky. Já pojedu za váma. Modrá. Tam je modrá, pro mamku. Jedeš s náma? Jo. To nebylo tak hrozný. Nebylo. Tak jo?
Jeden doleva. No, trochu výhled. To už tak ostrý nebude, ukáž, co jsme tady jeli.